Catholic schools to teach very contrary to their faith about sexual education. They're forcing that in the schools, in Catholic schools, and it's just happening within a few, like even 10 years, so much have changed. But v kampusu Misericordia tady za Krakovem jsme hlavně kvůli tomu, že se chceme modlit se svatým otcem. Odpoledne byl ale také prostor pro seznamování jednotlivých národností, protože v sektorech se setkávají opravdu různí lidé, různí poutníci z různých zemí. A v našem sektoru byla také slečna Bianca z Kanady. Good evening. Can you tell me something about the situation in Canada right now? Is there any problem which you can pray for during the World Youth Day? Yeah, for sure. I find that the Catholic Church in Canada is becoming a little more, like more and more irrelevant, especially when it comes to making our laws. And in schools as well, it's kind of being pushed into schools. And it's just, we need a lot of people to pray for the strength of the church within Canada and willing to just stand up for their beliefs and not give in to this relativistic worldview, for sure. V Kanadě je teď taková situace, ptala jsem se právě na to, jak se daří katolické církvi v Kanadě, v její zemi. Říká, že u vlády je teď hodně progresivní část politického spektra, že snaží protlačit zákony, které povolují jak potraty, tak také eutanázii. A to samozřejmě je i problematické potom pro lidi v katolické církvi. A myslí si, že to je důležité modlit se i během světového setkání mládeže za to, aby katolická církev stála za svými názory, které jsou protipotratové, tedy pro life, pro život a také proti eutanázii, tak aby za nimi stála a aby byla silná ve své víře. Why actually are you here in World Youth Day? Do you have any special intention? Why are you here? I know I'm going through some, like, the little struggles I'm going through in my life. I came with hope that they would be clarified and to find a direction in my life. Also to deepen my faith and my sense of spirituality, and for sure that's happened a lot here. Like all my questions are answered, and my view has totally changed. And I'm just more happy and more strong, more willing to just share my faith than I was before. So. Také jsem se ptala na to, jestli si myslí, nebo jaký je v podstatě ten úmysl její vlastní, nejen za zemi, ale její osobní, možná prosba i během této vigílie. Říká, že to je především proto, aby také si sama udělala jasno ve svém životě a zjistila, jaká je ta správná cesta. A tady poznala obrovskou radost a naplnění a společenství velkého množství lidí. And what do you think World Youth Day can bring to the world? Or the church, Catholic Church itself? I think, well, the youth is the future. So if you can spark a love for Jesus in our youth and spark some courage, they can bring that back home with them and just bring the light to the world amidst all the darkness and just the joy and love of Christ. And the theme is Blessed Are the Merciful. So just bring mercy on those who do wrong and mercy in their lives, at everyday little choices. Bavili jsme se nejdřív tady o osobní prosbě a teď také, co může přinést nebo mohou přinést světové dny mládeže pro svět nebo pro církev. No a odpověď je možná na snadě. Je to to, že mladí jsou ta síla a můžou přinášet radost, sjednocení a také kuráž, odvahu do toho světa, který vypadá trošku temný a někdy také samozřejmě důležité to heslo, které je heslem letošního setkání, a to je blahoslavení milosrdní, protože milosrdenství je velmi důležité nejen ze strany Boha, ale také ze strany nás ostatních. You are not alone here. You have also your brother. Can you introduce him, or he can introduce then himself? Okay, this is my brother Daniel. He is recently joining this new order in Canada. So he has his novitiate coming up very soon.
He came here with me in Poland, and I'm very happy to have him along with me. And yeah, I hope the whole experience has been fantastic for him, which I'm sure it has been. Bianka tu není sama, má tu bratra Daniela, který je navíc řeholníkem a říká, že to je skvělé, že tady může být spolu s ním, může sdílet také právě tu radost a atmosféru a cítí se tady více jako doma. Okay, what about you, Daniel? What have you decided to go to World Youth Day? Well, I decided to go kind of because I feel that it's kind of almost like an essential part of all Catholic youth to go out and actually see the church alive and flourishing in the hearts and minds of youth all over the world. And this is probably the best and the only place to actually encounter youth everywhere in every country all in one place and being able to relate and talk about their issues or their strengths and how their country's doing with the church. And I think it's just a beautiful event that everybody should go, even if you're not a youth. Ptala jsem se i jeho, proč se rozhodl jet na světové setkání mládeže. Říká, že to je unikátní příležitost nejen pro mladé, ale taky pro všechny ostatní, ale především pro mladé, aby se setkali i s jinými mladými ze všech různých národností. A je to příležitost právě pro toto setkání a vzájemné porozumění. Can you tell me something about your story being the monk? It's a brother, so like a friar, and right now I'm in postulancy, which is the first step of joining or becoming a religious, like a monk or a friar. So I recently had a longing in my heart to live a simple life and just growing closer to God. And in Canada, it's kind of hard to find that. So. God, being who He is, just brought us together and allowed a community to be formed actually through the members of it right now. So there's actually four of us, and this is just the beginning. We started in February. We were formally started in February. Tak je teprve v první fázi toho, aby se stal řeholníkem, ale říká, že to je úžasné, jsou tady dokonce čtyři. V Kanadě to není zas až tak jednoduché, stát se řeholníkem není k tomu ani v tom obecném mínění velké pochopení, ale přesto je velmi rád, že od února může být právě v této první fázi řeholnictví. Is it different to be here in the position of someone who is... not trying, but has this first step of being monk and friar, when you compare if you would be here like just normal young person? Yeah, it's definitely very different because people relate to you differently. They don't necessarily see you as just another person, another young person. They see you as a friar, or some people see you as a monk, but we're actually not a monk. It's a friar, but it's definitely just mainly in the way that people relate to you. That's probably the biggest difference. Je také v hábitu, takže jsem se zeptala i na to, jestli je to jiné být tady jako řeholník a ne jako mladý člověk, účastník, ten běžný. On říká rozhodně ano, protože se lidé k němu jinak chovají a vztahují a také se na něj více obracejí a toho naplňuje velkou radostí. What we are doing now, can you tell the audience what's going right now while we are holding candles? There's actually a vigil that started with Pope Francis here, obviously, and that's kind of why we're holding candles. It's the beginning of the vigil. How do you feel at this community? It's getting dark, so it's really like interesting atmosphere. How do you feel it? I feel this atmosphere is a very safe. I don't
because sometimes in large crowds you have kind of a fear when things start to get dark, whether it's, but not here. I feel very comfortable and safe, and you feel like you're among family no matter where you go here, so. Daniel také popsal atmosféru a řekl to moc krásně, protože si uvědomil, že i když je tady spousta lidí, kteří se vůbec neznají, jak to bývá v přeplněném davu, že se člověk cítí spíše trošku vystrašeně, tak tady naopak cítí se jako jedna velká rodina velmi bezpečně a pohodlně. It's the same with you, Bianca. Yes, it's really beautiful actually. It's just to fall asleep to this beautiful vigil going on. And just to see people here willing to sleep in the middle of a field with no comfort, well, very little comforts, and we're all here for the same purpose, which is to praise God, and it's really amazing to see everyone come this far, especially after a really long walk we had in the really hot sun. It's beautiful, really. A Bianca doplnila k atmosféře, že je to přesně tak a je to takové velmi radostné a je zajímavé, že tito lidé jsou ochotní a byli ochotní vážit dlouhou cestu v horkém slunci, protože dnes to bylo nádherné počasí v Krakově, možná někdy i 2 a více hodin, aby došli sem na toto místo, Campus Misericordia, a byli ochotní také přespat v podstatě s minimem věcí, které tu mají sebou. A tak se cítíme i my, část štábu televize Noé, která vám přináší aktuality z dění světového setkání mládeže. Přejeme krásný večer. Na sobotu odpoledne a celou neděli připravili pořadatelé balíček, aby poutníci nebyli ohladu. Našli jsme tam spoustu věcí, můžete se sami podívat, co v tom je. Tak, nějaké polské salámky, samozřejmě pitný režim se musí dodržovat, něco sladkého a taky zelenina. I na snídani, pro hygienu. Opravdu tady účastníci nebudou trpět hlady, protože program ještě bude náročný a my se na něj také těšíme. Stejně tak doufám, že i vy, milí televizní diváci, se těšíte.